době, kdy všichni zní stejně, vypadají stejně a navíc i pijou stejný pití, jsem měl možnost ochutnat něco, co změnilo můj pohled na alkoholický nápoje. Koňak Godet, destilát, který mi ukázal, že to jde i jinak. Vynikající chuť a k tomu obrovská rodinná tradice. Family. Potom nápad mýho táty nechat pro mě ve Francii udělat limitovanou edici koňaku Godet VS. VS. Souhlas představitelů 15. generace rodu Godetů, charismatických bráchů Cyrila, Maxima a Jean-Eduarda. Jeez. Osobitej artwork od Namora Namora, který je druhou půlkou A51. A51. Cesta do La Rochelle, možnost nahlídnout do rodových relikví, procházky po vinicích a namíchání speciálního blendu s obsahem alkoholu 42,0. 42,0. Tak vznikal koňak Godet VS Exclusively Selected for Smack One. Smack. Limitovaná edice skvělýho koňaku, kterou si můžete pořídit na archetyp51.com nebo warehouse1.cz.